Tak čau ty lidi, mé jméno je Hobbit a připravil jsem si pro vás Let's Player ze hry Shakes and Fidget a budou to ES22 a ES25 mé postavy a doufám, že se vám to bude líbit. Sice nemám nic moc houbiček, protože zatím nehoubařím, ale tady vám můžu ukázat, že i když nehoubařím, tak můžu dát 137 houbiček, a to z toho důvodu, že mi padaly furt televize. Tady už mám 0 touhy, což je škoda, ale můžeme dát zkusit nějaký to podzemko, ale nejsem si tím jistý, protože Pantera toho vůbec nedávám a do věže těžko asi půjdeme. Můžeme třeba dát 1 nebo 2 houbičky do Pantera, zkusíme zatím teďko zadáčojít. Necháme to proběhnout, bude to ostuda, já už to vidím, protože ta obratnost a to je prostě malý, a hlavně ta výdrž. Ještě tak zkusím do příště nakoupit houbičky nebo nějako našetřit. A zkusil bych třeba natočit nějaký ten event, třeba na Epic. No tak, vyhni se, dobře. A ty kritik. Ne, vyhni. Kritik. Vyhni. Kritik. Vyhni. Kritik. Vyhni. Ne. Kritik. Vyhni se. Kritik. Vyhni se. Kritik. Furt opakuju kritika, je to předplatný. Vyhni se. A teď. Vyhni se. Teď. Vyhni se. Ne. Ej, tak tohle ne. To je zatím to je zatím nejméně, co jsem mu nechal, lidi. Tady to prostě, to je fakt poprvé, co jsem mu takhle ubral. Vždycky jsem mu ubral tadyhle pocať a nejméně, co jsem mu ubral, bylo takhle. To nevím, jak je to možný. Tak mám do ní dát ještě 1 houbu, nebo ne? Ale jo, já do něj jdu s houbičkou. Potřeba bych asi už novou zbraň. Kritik. Vyhni se. ...151, už jsem na 5. poschodí, vůbec nevím, jak je to možný. Protože za druhou postavu zakouzníka jsem furt ve 3. patře. Je to, vidíte? Ten první meč, to jsem jakž takž dával, ale teďkon vůbec ne to. Takže můžeme dát přeskočit, vidíte? Tak dáme ještě za houbu. Teďkon se polepšíme snad. Dobrý kritik. Vyhni se. Ještě 1 kritik, pojď. Vyhni se, prosím. Koukám, že ubíráme za stejně, jak kdy. Vyhni se. A ještě 1 pojď. Ale ještě se vyhni. Nevadí. On, prostě ke konci ten Panter je prostě silný, ale já to nechápu. To je... No. On mi hodí takovýhle kritik. Já si dám ještě 1 houbu a 2 houbičky se nechám do hospody na touhu. No, ten první byl v pohodě. Tak já si naklikám hospodu. Beru, prodáme. Tak, tady mám taky jenom 5 houbiček, což nevadí, do podzemka už můžu. Když se podíváme do pošty, jo, kapitán Morgan, tak tvoje těžko, jinak by se o ní staral a zajímal se o ní. A byl bych rád, kdyby si se o ní začal starat.
Prostě nechápu takovýhle lidi, kteří dostanou postavu zadáčo úplně zadáčo, že prostě nemusí nic dávat a oni si potom ještě vyskakují, že už jsou větší level, že to je co říct a takovýhle. Ale takovýhle lidem bych nejradši nasral do rukou a nepustil je k vodě. Protože tady to mně přijde nelogicky, místo toho, aby byli rádi, že musí expit od začátku, od jednoho levelu a že jim někdo takhle poskytne level, že prostě to mají rozehraný a oni se takhle potom vytahují, to už je fakt na zabití. Tak tady si trošku doladíme ty, kterou jsem to dostal, tady tu rozptyl na piču. Tady ten má nejlepší rozptyl, ale zase to má, kolik budu mít s tím rozptylem. 34,82. Nechávám. To jsem chtěl vlastně dávat na výdrž. 61, no tak to si necháme tohle a tady tu prodáme. Nepotřebuju co novýho v cechu. Hele, zrovna je cechovní válka, tak tu vám nechám. Tu nebudu přeskakovat. A já si asi mezi tím odskočím. Tak za minutku jsem zpátky, protože to bude na dlouho ta bitva. Tak jsem se vrátil. Když za chvilku na mě bude řada. A kdybyste náhodou chtěli, abych natáčel víc videa ze Shakes and Fidget, tak se nebojte napsat do komentářů, jestli bych v tom měl pokračovat. Budu jenom rád. A třeba co bych mohl zlepšovat. Houbičky, o ty se zkusím jako postarat, abych jich měl víc než 5. Abych mohl třeba něco protočit, něco hodit do podzemka a abych mohl dělat po těch třeba happy hour. No a to by bylo asi zatím všechno, co bych takhleto, na něco se zkusím vzpomenout. A nebo kdybyste chtěli, abych natáčel nějaký vlogy, nebo nějaký challenge, cokoliv, tak mi taky napište pod to video do pod to video do komentáře mi napište, co byste když tak chtěli, abych natočil. Já to zkusím někde stáhnout nebo něco a natočit to. A abych vám ještě řekl, tak tady to video nebude prostříhaný, protože jsem si stáhnul blbý program na stříhání videí. Stáhnul jsem si 2 a vůbec to v tom nešlo stříhat. Takže vůbec nevím, kde to teď budu hledat a asi další videa budou neprostříhaná. Takže se právě budu snažit to nějak dávat do kupy, připravovat se na to předem, co budu říkat a takovéhle věci, abych prostě nevypadal jak zadebila. Celkem se těším na toho kapitána Morgana, jak si povede. To ten slimák se celkem drží, to. Ale teďkon dostane na prdel.
Omlouvám se za zprávu. Ale prostě lidi mi nedají pokoj. Jak jinak. Nejdu na lolko. Jo, a kdybyste chtěli, tak bych mohl třeba natočit nějaký videjko z League of Legends. Kdybyste náhodou chtěli, to mi taky napište do komentářů. Vypadá to, že bychom to mohli vyhrát. No, vypadá, no, tak teď už se mi to říká, když vidím, že už tam mají poslední 4 hráče. Ale stát se může cokoliv, protože já vůbec nevím, jaký tam mají levely dál. Ale mám takový pocit, že tady to je obrana, že to není útok. No teď už Radek, oni se nepřipojili ty naše vysoký levely, těch 127, ale Radek Gast, náš vůdce, ten se připojil, to je dobře. Vypadá to nadějně, ale nevím. Když tak zkusím ještě natočit nějakou válku na jinačím světě, třeba na S22. Tam toho je celkem hodně, těch válek, tam jsou denně 2, a obrany taky je hodně obran. A kdybyste chtěli, tak bych mohl natočit nějaký special, třeba když půjdeme na podzemko. Což by bylo super, protože podzemko budeme vyhlašovat asi příští týden, v pondělí. To ještě se domluvím s vůdcem, jestli to vyhlásí, a natočil bych vám to. Ale bylo by to jenom to podzemko, nic víc. Protože nevím, kolik času budu mít, protože já teďko to čas asi tady ten týden nebudu mít, protože je škola a takovýhle věci. Jo, lidi, mohli byste to dát. Jinak tady to je S25, jinak. A koukám, že jsme to zvládli, tu obranu. Je nějaký útok, dobrý. Koukám, že nejsou aktivní, no. Já se pojám, kdy byl posledně aktivní. Aby když tak to mohl rovnou povyházet. 7.2. To už jsou 3 dny. To je špatný. Jeho nechci vyhazovat. Dám mu ještě den 2. Potom mu napíšu zprávu. 22. Tady ten už bohužel musí vyletět. Tady tomu už jsem psal 3 zprávy. Jestli se budeš koukat na tady ten Let's Players, tak sorry, ale nebyl jsi aktivní. Dobrý. Tak jo, tak máme tady nějakou touhu, podle mě ještě, ano. Někdo mi teďko napsal, zaútočil. Tak na to se podíváme. To je, jak si mohl myslet, to a bodejť. Ale mohli bychom si dát proti někomu arénu, tak dejme tomu tady 2, tak dáme si tohle třeba. Toho bychom měli dát, určitě. A to je vyřízený. Sice ochlup, ale je to tam. Tak, teď si dáme podzemko, no ještě si vylepšíme staty. Tak co bychom si vylepšili? Inteligenci. Tak o nic moc si nevylepšíme. Tak dáme loupežníka, toho jsem ještě neskoušel.
To je 90. Na sílu. Dobrý kritik. Pojď. Tak toho bychom mohli eventuálně dát. Ten by mohl padnout, ale chtěl by to víc hobíček na něj. Protože ono stačí, když hodí on jeden kritik, tak je definitivně po mně. Cože? Lidi. Tohle ne. Tohle ne. Tak tohle nepřipadá v úvahu. To jsem si teďko vyscreenoval. A to nemám slov prostě. Tak to do něj asi naházím všechny houbičky. Protože to není možný, dáme přeskočit. Už mě začíná štvát. Poslední 2 houbičky, podíváme se, jak dlouho natáčím. 16 minutek, no tak do těch 20 minutek to dáme. Zase začíná. Jo! Jo! Je to tam. Jo, na 300 ty pecka. Tak to si hnedka hodím na sebe. Tak. A teď bychom mohli koho? Piráta? Dáme piráta. Ten by taky mohl padnout. Ale ten 96, tak ten nepadne jen tak. No nevadím. Tak jsme zatím tady, tak jsme na S25 si dali jenom jedno podzemko. Na příští Let's Players si budu šetřit houbičky, aby jsem mohl tady dávat podzemka. A tady tím koncem bych se s váma asi rozloučil. A další díl bych vydal nevím kdy, až se mi bude chtít. Tak se s váma loučím. Jestli se vám toto video líbilo, tak like, když tak odběr a můžete i sdílet. A i koment potěší. A tak já se s váma loučím. A ahoj.